A to byla prudká střela. A Naismith je na zemi a je z toho červená karta a pokutový kop, ano. A Kovačevič se moc a moc zlobí na hlavního arbitra. Kovačevič nezapře horkokrevnost svých předků. Ano, tak to zabránil Kovačevič Naismithovi ve střele, ale tato prudká rána nadělala obrovské problémy brankáři Pernišovi a z tohoto všechno vzniklo. Kovačevič tedy ve 22. minutě musí po červené kartě opustit trávník. A hosté budou mít výhodu pokutového kopu. V sobotu ji měli v domácím duelu se Saint Mirren také. Penaltu kopal tento muž, Steven Whittaker, proměnil a rozhodl tak o vítězství Rangers 2-1. Teď má proti sobě Dušana Perniše. Ale bude se muset zřejmě počkat. Mám pocit, že domácí reagují na situaci střídáním. Ale to může počkat, pokud nejde o střídání brankářů. Steven Whittaker tedy připraven, už se rozbíhá a dává s velkým přehledem. Dušan Perniš jakoby viděl, jak Steven Whittaker před třemi dny kopal penaltu, šel na levou stranu, ale Steven Whittaker ji poslal přesně na opačnou. S velkým přehledem přesně k tyči. Doslova sugeroval brankáři Pernišovi, že pošle míč po jeho levé ruce, zamířil na druhou stranu a hosté tak vedou po penaltě Stevena Whittakera 1-0.